Zdravím vás, vážení diváci, při sledování druhého dílu mojí reportáže o rozvoji městských vlakových linek. Minule jsem nakousnul téma tangenciálních linek, na které se podívám teď. Vítejte tedy při jeho sledování. Ta první je linka S61. Ta má jezdit z Běchovic Střed na Smíchov. Přes Běchovice a nově plánované zastávky Praha Jahodnice a Praha Jiráskova čtvrť. Poté najde na Malešickou spojku a společně s linkou S49 zastaví u depa Hostivář. Na depu Hostivář bude přestup na metro A a bude sem prodloužena i tramvajová linka číslo 7. A vlastně to bude jediná zastávka, kde bude možné přestoupit na S49, protože ta poté zahýbá na Hostivář. Takže potenciál této zastávky je velký. Linka S61 se dále stočí k západu a zastaví v právě vyrůstající zastávce Praha Zahradní město. Ta vzniká v rámci velké modernizace úseku Vršovice-Hostivař. Tento úsek bude čtyřkolejný, díky čemuž se bude moci považovat za pravý S-bahn. Na této zastávce bude přestup na tramvaj, pro které by zde měla vzniknout i smyčka, na kterou by se měly prodloužit spoje linky 22, které nyní končí u nádraží Strašnice, jež zanikne. No a u vlaku to bude ještě zajímavější. Nejenže zde zastaví linka S9, ale vlaky, které běžně končí ve Vršovicích, se prodlouží sem a dálkové vlaky, které tam zastavovaly, budou nyní zastavovat zde. Takže Vršovice zůstanou jenom pro osobáky. Poté bude Praha Eden, kde bude samozřejmě přestup na linku S9 a autobusy, jimž se posunou zastávky ještě blíže k podjezdu, aby byl přestup ještě pohodlnější. Bohužel přestup na tramvaje už nebude tak pohodlný, protože ty mají zastávku až někde tamhle, asi po 400 metrech. Pak zastaví ve Vršovicích. Stanice Praha Vršovice se v současné chvíli modernizuje a vzniklo zde čtvrté nástupiště, bez kterého by se sem linka S61 nevešla. A samozřejmě zde bude přestup na linky S9 a autobusy. Ale kromě toho i na vlaky do Krče a dále na Vrané. A ještě jeden přestup tu bude. Nově vzniklým podchodem se totiž dá dostat k tramvajím na Horky. Po Vršovicích opustí trasu linky S9 a dojede na Vítoň. Zde bude možné přestoupit na linky S6, S7 a S65 a dále tramvaje a přívoz. No a pak nezbyde než přejet Vítoňský most. Jenže jeho stav, kapacita a neznámá budoucnost zatím bohužel brání zavedení této linky. Po něm už pak bude jenom přestupní bod Smíchov. Ale pojďme se podívat do ještě vzdálenější budoucnosti. Ze Smíchova se s jejím prodloužením dále nikam nepočítá. V opačném směru se ale už nyní uvažuje nad vedením přes Klánovice až do Úval. Ovšem napřed by se musela zvýšit kapacita tratě 010. A teď ta druhá, tedy S71, ta by měla vést také z Běchovic, ale do Radotína. Ale nikoli jako S7 přes Libeň a Hlavák, nýbrž jinudy. Jak jsem již řekl, povede z Běchovic. A to stejně jako S61, od níž se odpojí až na Zahradním městě, odkud bude pokračovat dále podél jižní spojky. Někteří možná pamatují zastávku Praha Spořilov. Ta byla někde u depa Kačerov. Ale ta nová pro S71 se plánuje zde, na mostě nad Chodovskou ulicí. Tady je celkem škoda, že se neuvažuje nad nějakou přestupní vazbou mezi silným svazkem autobusu a právě linkou S71. No ale na druhou stranu, zřídit zde nějakou zastávku nezní až tak těžce. Poté zastaví na jedné z nejmladších zastávek, Praha Kačerov, kde bude samozřejmě přestup na metro a autobusy. A také linky S8 a S88, u kterých se plánuje zkrácení souhrnného intervalu na 15 minut. Nyní je zde pouze jedno nástupiště, na které by se tyto tři linky nevešly. Takže se počítá s novým. A také se počítá s vyhybkami, které umožní, aby se z obou kolí, které vedou od Krče, dalo dostat jak do Vršovic, tak i na Spořilov. Poté bude stále pokračovat podél jižní spojky až do nádraží Praha Krč. Toto nádraží se také změní k nepoznání, zejména kvůli přestupu na metro D. Tady se ale trasy linek na Vrané a linky S71 rozejdou. S71 totiž pojede na most Inteligence. Ale ještě předtím zastaví nad Branickým nádražím, v zastávce, která by se měla jmenovat Praha Braník ve Studeném. Proč se nemůže jmenovat jednodušeji, třeba Praha Braník zastávka nebo Praha Branický most, to nevím. Most Inteligence, nebo chcete-li Branický most, byl v minulosti dvoukolejný. To už ale neplatí o návazném tunelu, kam se kvůli špatnému stavu skály dvě koleje nikdy nevešly. Ale aby se sem linka S71 vešla i s nákladní dopravou, která zde už dnes jezdí ve velké míře, bude dvoukolejnost na místě. Ostatně to až ke Spořilovu. Po přejetí Vltavy pak zastaví v Chuchli. Zastávka Praha Velká Chuchle by se měla přesunout někam sem, ke Starochuchelské ulici. A pak už bude jenom Praha Radotín, kde bude tato linka končit. Takže smysl této linky je asi hned jasný.
pomoci přetížené S7 a umožnit obyvatelům Radotína a okolí se při cestě po městě vyhnout přeplněnému centru. A dalším významem bude alternativa k silniční jižní spojce, která nabídne obyvatelům Prahy 4 rychlejší spojení do Běchovic, odkud je to autobusem už jenom kousek k velkým cílům, jako je Černý most nebo Štěrboholy. Obě tyto plánované linky čekají na zřízení nových stanic a hlavně na zkapacitnění mostů přes Vltavu a ještě nějakých úseků. Naštěstí nemusí čekat na elektrizaci, protože všechny úseky už elektrizované jsou. A co na nich bude jezdit? Dle Ropidu 2 až 3 článkové elektrické soupravy v intervalu 30 minut. To je ale zatím pouze očekávání, jak to bude po pár letech provozu, nejspíš netuší nikdo. A když je tak úžasně znějící věci budou, stanice Zahradní město a Eden snad do konce roku 2021 a zbytek do roku 2029. A pokud vám tyto změny nepřipadají moc výrazné, tak si prosím pár týdnů počkejte na moji návaznou reportáž, která bude o mnohem výraznější revoluci na železnici. Vážení diváci, já jsem moc rád, že jste se dodívali až sem. Potěší mě, když budete toto video sdílet. A já se na vás budu těšit zase někdy jindy. Ahoj!